A co ty, dobré? Já jsem teďka dojel, takže jo. Líbí se vám, jak jezdí ti to borci? Jo. Jo, dobré. Musíte snažit. Už jel, kámo? Už jel? Jo. A dobrý? Co trasa? Jo, pěkný. Jo, jsou tam nějaké skoky pro diváky? Jo. Jo. Pojď! Pěkně! Pojď! Hero, hero! Kolik máte jezdců? 31 jezdců, jestli se nepletu, a první kolo je za náma. Krásné. Je to dobré zatím, no. Druhé kolo přijde. Tady pro paní něco za beatboxem. Já už jsem to vymyslel, když se začne stát, bude to mokré. No. Rampa, tak tam pozvem, vole, freestyle breakdance. Přesně, vole. To rychle, to vyčistí, vole, vysuší, kámo. Já. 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 Však máš to, ne? Mám. Máš voucher. Mám, no. Půjdeš si na steak? Půjdeš si na steak. A dáš ho médium, nebo jak? Krvavý. Mám voucher. Krvavý. Chlapci, jak to vypadá tady, dobré? Naprosto skvělé. Super, vypadá. No. To určitě půjde cítit na té kameře, jak je to dobré. Dobrý den. Co si dáváte? Dobrý den. Dobrý den, o co jde tady? Fair play, takže fair trade. Odstraňuje to městskou práci, všechno to jsou kvalitní věci. Tady máte třeba pravý 7-letý kubánský rum, který v těch koulích. Tady jde právě o to, aby tam ty děti nepracovaly a chodili do školy. Rodičům se zaplatí tak, aby ty děti mohly do té školy poslat. Tak jsem přátelé, dobrý den. Těšíte se? Jak vám to jde? Dobré. Snažíme se. Pěkně. Ahoj. To je Josef. Chceš to zkusit? Čau Jožko. Dejte mu kendamu. Pojď. Ale nesmíš si ublížit. Dobře. Skoro. No. Ty ale talent. No, nevím. No, tak viděl to? Viděl. Stačí, děkujeme. Zdarec? Jsi by to smazal? Zdarec? Zdarec. Ahoj. Neleží, nevěří. Jaký to jde s koulema? Teda s koulí? Vůbec mi to nejde. Pojď. Mami, mami, kam mami? Pojď. Hola, hop, dívej, trik, jo. Dobře. O co tu jde? O nic, jenom taková... Střel na rána. Fakt? Ty vole, kdo střílel? Zakopl jsi? No, já dělám parkour a vlastně jsem letěl na ruce. Ahoj, jak se ti líbí? Jo, dobrý. Dobrý, dobrý. Kdo se ti líbil nejvíc? Ukaž, prstem. Adrenalin, jak prase! Očekáváme náš tanec. Milí přátelé. Tristý! Okay.
Aj, sorry, jsem to určitě znervoznil, že? Ne. Tak on odjel tady ten závod a pak šel spát. To první místo je Tomáš. Musím! On tady byl, pak zase nebyl, teď musel dostává prvního fleka. Víš, že jste dojeli, jo? Jsou vážně frýho, já vážně nic nevím, já jsem právě všechno lítá, co... Lazmo, ano, výborně. To už neháš, ale. Výborně, gratulujem. Hrpo, chci to cipu. Je pryč takové to samý drsňák, ví to tady pod stromama, je to v klidu. Nejmladším účastníkem a tím prostě úplně tutti frutti, prostě kinder. Ne, zůstaňte tady, zůstaňte, musíme jenom popřát, ne? Ne, že pizza. Malý. Erik Zeiss! Kde je Erik Zeiss? Malé blondiaté. Ne, to není kotvér. Dobrý rider. Ne. Gratuluju. Tak, Vepry tu no. Nandal. A tady máš jednu cenu. Všem, máš tady jednu cenu, pojď se vyfotit tady s klukama, obejměte ho, nerozmáčkněte ho. Paráda, jo, ukažte. Prištátka, dlažba na foto. Vezmi ho na ramena. Potenciální první trojce, ve dvou kategoriích nejmladší a absolutně. Já všem závodníkům děkuju, jak jsem říkal už organizátorům, perfektní fotky proběhly, zamávejte ho, až běžte, že taky není jenom o tom závodě. Tomáš Černý to tady má výborně napísané a vážně za sebe říkám, že je to top, já bych organizačně trochu přidal do bufetu, ale nevadí. Nicméně, tady nějaká kapelka, nějaký program určitě do 10 do večera, že se tady budete všichni potit a fair play. Pane ředitelu. Pane ředitelu, dobré. Dobrá, myslím, že hej, kapela luxusní, že? Jo, dobře hráli, mě se to líbilo. Hej. Dobře si mu to jezdilo v rampě. Jo? Jo, jo, super. Odehráli dobrou palbu. A ještě bude ten skrz na skrz, ne? Skrát, skrát. Skrát, ti budou vosu. Okej, okej. Já se jdu s klukama pobavit ještě, poděkovat. Disco koule. Kde dáme obídek? Kde máme nějaký oběd? No. Já bych do toho až šel. Jo. Teď ty se nenajíš, ale u fíka mají takové zapečené zemáky. Jo, jo, to dejme to u fíka, tam je to nevtýž. Jo, ty já tady nemám prachy, ale... Já mám. Máš? Strhejte! Tak to je jiná reakce.